zbalit kufry. A víte proč? Protože jdeme do Halachová. Teďko budu odpočívat s rodičema. Tak ahoj. Tady jsou strnatci. Jej, srdíčka. Tadem. Oh, no to je krásný. Krásnýho Valentína, miláčko. Krásnýho Valentína. Tak už můžete. No to je krásný. Hezkýho Valentína, miláčkové. Hezkýho Valentína. Co to máte za šampaňský? A co to máte za šampaňský tam? To je nějaký... Jo, to je ta pěna do koupele. Wow, to je pěna do koupele. Prosím, já dneska koupu. Tady je vana. Slavíme Valentína na horách a jdeme vám to ukázat, jak to vypadá dnes, když jsme přijeli. Tada! Tada! Krásnýho Valentína! Miláčkové! Oh, takže tady máme hnedka za dveřma botičky, skříň s věcmi, a ještě vám ukážu koupelnu. Koupelna je krásná. Čistoučka. Vanu máme. Bombová, krásná. Tady dostali děti bublinky. Když máme toho Valentína a jdem se podívat do obýváku. Krásně Valentína. Tadá! Krása. Tatínku, jsme na horách. Wow. Tak tatínku na nás. Na nás, krásná Valentína, miláčku. Pepa Píkouška, holinky. Pekunne. Ne. Tady máš ještě tvářičku. Ne, ale má tak už jim to ukáž. Kaník! Pepa Pík. Je, to se nejsi. Ne, Pepina. A, Píkčí, co to kafe? Elephant? No. Elephant? No. Počkej, to bude chameleon. Yes! Yay! Chameleon. It's a butterfly! Yes! Yeah! Kadr smalot! A já jsem říkala, že malo něče. Jo.
See this life like a swinging vine, swing my heart across the line, and my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel... What's nasty? Tady je. A my na čem jedeme? Na horské dráze. Na horské dráze. Jupí. Na horské dráze je to hodně důležité, protože tam máme hodně důležité. Ty nebudeš se bát na bobech? Ne, nebudu. Nebudeš se bát? Ne, nebudu. To pojede rychle. Pojedeme rychle. Nebudu se bát. Kde jsme byli a my? Na horské dráze, mami. Na horské dráze. Na bobové dráze, ano. Hele, hele, Nikolka, už jde. Mami, slyšela jsem, jak jsem křičela. Dobrý den, jak se máte? Dobře. Tati, stůj! Teď tě teda zkouluju. Nejste ten syn děti?
Ňom. A ten se mi splnil. Už jezdím s miláčkem mým. Bomba. Tak ještě tu druhou. A tatínka. A bude to úplně bomba. Hezky se předkloň, ručičky na kolínka, no. Ručičky na kolínka. Výborně, dělej pizzu. Brzdí. Dobrý. Ale tatínek nás je tam. Ahoj, miláčci. Ahoj. Jedem, nebojíme se, jo? Brzdíme. Dobrý, narovnáme. Super. Super. A tady pozor, dole si brzdí, jo? Dole si brzdí. Hamburger. A tady někdo klasiku, že jo? Svícu.
A mí. Horkou čokoládu? Jo. Amisku, proč tě to nebavilo v té školce? Protože já jsem chtěla, aby tam byla se mnou maminka. Aha, maminka by s tebou lyžovala, jo. Krásně, ano, to je ono. To je ono, nebojíme. Hele, když to nejede, tak dej trošku šup dolů, špagetky dolů, jo? A hezky zatočíme. Je to hluboký. Výborně, výborně. Výborně. Krásně. Krásně, neboj se mě, neboj se. Krása. Otoč se hezky tady u mě. Dobrý, dobrý, ano, výborně. Šikulka. Pozor na ten hluboký snížek, drž si stopu, jo? Drž si stopu. Nemám.